večer. 33 večerů jste bedlivě sledovali osudy hrdinů televizního seriálu Nemocnice na kraji města. Představím vám ty, kteří se na seriálu podíleli. Kromě herců, tady sedí pochopitelně i ti, které znáte možná jenom z titulků, ale bez nichž by žádný televizní seriál nikdy nevznikl. Tak mi dovolte, abych přivítal režiséra nové série, pana Hynka Bočana, kameramana Ivana Šlapetu, iniciátora pokračování nové nemocnice, pana doktora Borka Severu, Přemka Pražského a skladatele Zdeňka Bartáka. Ovšem máme tady i ty, kteří se podíleli na té původní nemocnici. Pan Ivo Maté, architekt Josef Diviš a za produkci pan Petr Švejda. Pochopitelně tady také sedí maskérky, kostymérky, zvukaři, asistenti produkce. Prostě všichni, kteří vytvořili během natáčení takovou velkou televizní rodinu. Bohužel už mezi nás nemohou přijít ani Jaroslav Dítl, ani režisér Jaroslav Dudek. Neuvidíte ani Miloše Kopeckého, který vytvořil legendárního doktora Strossmayera, ani vrchní sestru Jáchymovou, ani Ladislava Peška a nepřijde ani paní Dana Medřická. Ale my vám je dnes večer připomeneme a oni se na nás jistě dívají odněkud zhora. Nesmím ovšem zapomenout na odborné poradce, profesionální lékaře a sestřičky, bez nichž by naši ortopedové nikdy tak zasvěceně nehovořili o totální endoprotéze a nikdy by nemohli provádět tak složité operace. Díky pochopitelně i jim. No a oni mají na svědomí, že takový primář Sova nebo primář Blažej se dostali mezi ty nejlepší ortopédy u nás v České republice, na Slovensku, ale i v zahraničí. A že mám pravdu, to jistě potvrdí Ladislav Chudí, který primáře Sovu vytvořil. Tak schválně pochlupte se, že vám volali lidé a chtěli pomoct nebo žádali, abyste operovali. Jak to bylo? Možná zavolali, ale pak říkali žartem prostě, že by potřebovali takového lékaře v životě. Já jsem říkal, aby je hledali kolem sebe. Je zajímavý, mě nezavolal nikdo. Já myslím, že zase tak zajímavý to není teda. Důležitý bylo, že jsem dostával dopisy, kde oni objevovali v tom svém regionu, v tom svém prostředí, objevovali typy, sovovské typy. A to bylo důležité. Takže vy jste vlastně vytvořil takový typ ideálního lékaře, a důležité bylo, že takový opravdu existovali a existují určitě. Ano, ano, právě, že oni čerpali ze života, ne ze seriálu. Já bych vás chtěl o něco poprosit, jestli byste alespoň na chviličku dnes večer se ještě do toho primáře Sovy mohl převtělit, protože někteří z nás, vidíte, pane Pinkavo, by potřebovali pomoc, vaši pomoc. Pojďte, pomalu, hezky, posadit, tak. Já už taky jinak neumím. Předávám do rukou odborníka. Mě nic vůbec nebaví, duše něčím churaví. Co je vám, co je vám? Člověk to ani neví sám. Svět je pro mě šedivý, každý tomu se diví. Co je vám, co je vám? Doktor Swing to poví vám. Doktor Swing, kdo to je? Doktor Swing, kdo to je? Doktor Swing, to jsem já. Doktor Swing, to jsem já. Každý z vás dotrpí něčím, ať jde ke mně blíž. Rytmem každou nemoc léčím, jak se přesvědčíš. Léčím každou nemoc hravě, lék u sebe má. Komu není dobře, právě toho proklepá. Řekněte A. A. Teď zkuste B. B. Bolí to moc? Ne. Sezu, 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 ze. Šubirubirubi, šubirubirubi, šubirubirubirubi, šubirubirubi, thank you.
zlá, pomoc je jen jediná. Třikrát denně za sebou zpívat chvíli háli ho. Konečně pohodí, léčil mě doktor Swing. Yeah! Tedy, pane primáři, musím říct, to byla jízda. Všechna čest. Ale pojďme se vrátit na začátek k úplně prvnímu dílu seriálu Nemocnice. Do nemocnice v Boru přijíždí mladá lékařka Alžběta Čeňková a Jaroslav Dítlý dává tu obrovskou výhodu, že první člověk, kterého potká v nemocnici, je doktor Strossmayer. Tak já vás tady vítám na půdě nejlepšího primariátu celého špitálu. Primář je sice starý pedant, já jsem zase starý sprosták, sekundář Blažej vás bude od první minutky svádět, no a cvach, to je takovej chirurg, že bych jeho ručička nesvěřil ani k obřízku jezevčíka, ale dohromady to jsme zase světová úroveň. Ale potom už ní scénáristé tak štědří nebyli. Betinka postupně ztrácí ideální jak životní, tak pracovní. Nutno přiznat, že v roli doktora Vojíře jsem k tomu přispěl také já trošičku, ale musím říct, jak úžasným způsobem všechno funguje a jak skutečně na vás, televizní diváky, ty postavy fungují. Nedávno se mi stalo při představení v Chebu, že přišla jedna starší dáma do pokladny ještě před představením a řekla, že si na mě teda lístky nekoupí, protože jsem tak zlej na tu Čeňkovou, že by se na mě nemohla dívat. Takže je vidět, že to skutečně prožíváte s těmi televizními postavami. V nové části Nemocnice po 20 letech se Alžběta Čeňková dostává do velice kritického stavu, nebo do velice kritického věku, zejména pro ženu. Má problémy v práci, špatně spí, strašně touží po dítěti. No a tak z ní vlastně postupem autoři udělali takovou, no jak bych to řekl, spíš paní nahlídání. Ale díky tomu jsme poznali dvě úžasné děti, Míšu, kterého hrál Gregor Bauer, Pavlínku, kterou výborně zahrála Kristýnka Kornová. No a Kristýnka chtěla ukázat, co všechno umí, a tak sebou dneska večer přivedla celý valášek, ale z Ďáblic. Pozor. A to je právě důvod, proč tady není Alžběta Čeňková, protože ta se to dozvěděla, měla pocit, že bude všechny muset hlídat, tak raději nepřišla. Ale o vystoupení Kristýnky a valášku vás nepřipravíme. Thank you.
Dnes večer tady ale musíme, nebo pokusíme se vyřešit jeden velký problém, jednu velkou otázku. Něco, co hýbe, řekl bych, veřejným míněním už několik měsíců, ostatně celou dobu, co se nemocnice vysílá. A sice, kdo je otcem Elišky Králové? Eliška z toho má trauma. Doktor Klobouk se tváří, jako že mu to je jedno, ale taky by ho to moc zajímalo. A nejvíc to zajímá televizní diváky. Tak Jaroslav Dítl nám to neřekl. Doktorka Králová nám to neřekla. Jediný, kdo zbývá, kdo nám to řekne, je Jana Štěpánková. Tak jsem s tím. Jaroslav Dítl... To není. Jaroslav Dítl napsal tuhletu postavu, tuhle figuru tak, že má určité tajemství. A takže ani blízcí kolegové, ani Betty, která je její velká kamarádka, ty se můžou jen tak dohadovat, zkoušet, domnívat se, ale ona to tajemství nikdy nikomu neřekla a neřekne, protože si myslím, že v tom, že má svůj vlastní vnitřní život, do kterého nechce, aby se nakoukla. Jste to řekla moc hezky. Nechtěla byste vzít nějaký ministerský místo? To je opravdu přímá odpověď na přímou otázku ideálním způsobem. Takže neřeknete. Já myslím, že v duchu této postavy to říct nemůžu. My jsme pátrali v minulých dílech. Jistě, samozřejmě. Bedlivě jsme pátrali a na něco jsme přišli. I když nejsme si jisti, tak cestu jsme našli. Pojďme se podívat. Čekám dítě, Pětulínko. Cože? Já jsem ti říkala, že chci dítě. Nepamatuješ se? Pamatuju, ale já jsem měla pocit, že ještě s nikým nechodíš. Já jsem taky neřekla, že chci mužskýho. Já jsem řekla, že chci dítě. A to budu mít. Ale jak jsi to vlastně... Kdo to teda vlastně je? Je to pro tebe tak strašně důležitý? Není. To je fajn, protože pro mě už taky ne. Ale pro nás je to moc důležitý. Pojďme se podívat do porodnice. Tam už takový náznak podezření, tam už blikne. Pojďme do porodnice. Tak tohle je nejhodnější holka z celý Líně. Tak tohle je ta vytoužená Eliška. Ta je krásná. Něžná. A ty kukadla, ty má... Po tatínkovi, že, paní doktorko? Máte výborný postřeh, sestři. No to víte, to jsou ty roky naší praxe. Jak na toho tatínka přišla, tady někdo byl? No kdo, prosím tě, ale to se říká přece v porodnici, že dítě je celý tatínek, aby maminky měly radost, já to nekazím. Ale já už opravdu půjdu, já na vás počkám venku. Já hned přijdu, já si jenom pochovám. Tak Dano. Naschledanou. Ahoj. Ahoj. Gregory, ahoj. Je to Gregory, co? Je to on? Ne. Není? No ne. Tak, není to Gregory, a my bychom chtěli, aby to byl Gregory. Dobře, pojďme ještě, pozor. Od začátku jsme si říkali, že náš vztah je absolutně volný. Že nás nezajímá, jestli ten druhý je svobodný nebo ženatý. A že si nebudeme předstírat city ani vášně. Ano, já nic nepředstírám, já jen chci z toho vlaku vystoupit. Kvůli tomu, že má žena čeká dítě? Taky kvůli tomu. Takže ani tenhle to není? Ne, vyloučen. My se to dozvíme. Nebojte se, my se to dozvíme. Jednou zaručeně. Nejdřív v dalším pokračování nemocnice. Uvidíte. Dostáváme se ke klíčové postavě seriálu Doktor primář Blažej. Máme tady také jeho osudové ženy. Hana Maciuchová hrála manželku, Andrea Čundrlíková sestru Inu, Milenku, posléze manželku a Daniela Šinkorová lékařku, posléze Milenku. Takže máme to tady všechno tak hezky pohromadě. Zeptám se nejdřív vás, jak se vám hrála tahle ta paní Blažejová, manželka pana doktora? Dobře. Díky. Ale manévrovací prostor opouštěných žen je dost úzký a řekla bych svízelný. Takže já vám radši určité životní peripetie BB
Blažejové Bártové, řeknu v melodramu I love you. Milovala jsem svého muže. Měli jsme dvě nádherné děti, Arnošta a Veroniku. Milovali svého tatínka a on miloval je. Bohužel naše klidné manželství rušilo pouze Arnoštovo široké srdce. Dlouho jsem nad tím mhouřila své oči, sledujíc pouze rozpisy jeho nočních služeb. A pokaždé, když se vracel z nemocnice domů, jsem ho vítala slovy I love you. Všechny jeho slabůstky, koníčky, jsem vychytávala jako zatoulané tenisové míčky. Až do té chvíle, než se zjevila zdravotní sestra Ina. Její oči a mlčenlivá ústa probouzely v mém muži nevyslovitelnou vášeň. Marně jsem se snažila ji uhasit, doutnala dál. Nepomohly výhrušky, prosby a jednoho dne můj muž řekl své milence I love. Narodil se další syn. Bohužel nemůj. Střihla jsem to. A léta ubíhal. Rozvedli jsme se. Léta běžela dál. Potkala jsem Bártu, svého advokáta. I love you. A přeběhlo let 20. A už to vypadalo, že můj bývalý muž se opravdu bude věnovat pouze svým pacientům, ortopedii a své Ině. Ale jen do té chvíle, než na jeho vyhrazené místo zaparkoval červený vůz. A pak už bylo jen otázkou chvíle, kdy něžná lékařka zašeptá Blažejovi staršímu do ucha to, co on kdysi řekl nám oběma. I love you. And now I love everybody. I love all of you. I love you. Myslím, že to byla naprosto vyčerpávající odpověď na moji otázku, jak se hrát tak komplikovanou figuru. Jaké asi odpovědi se dočkáme od tebe, Andreo? Měla jsi nějaké osobní potíže v osobním životě s tou svojí figurou? V osobním životě určitě, protože jsem byla nenáviděná od všech žen. Dokonce můj muž, když se mnou šel nakoupit, tak šel za mnou asi 20 metrů. Že? Vždycky říkali, to je vaše manželka, to je vám pěkně nevěrná. Posléze potom jsem měla problémy s tím, že si mě každý spojil s tou sestrou Inou. I třeba, když jsem byla u doktora, takže kolikrát se mi stalo, že mě pozdravili, dobrý den, sestro. Jsem byla v civilu, vy dneska nemáte službu. Takže jsem s tím měla dost velké problémy, hlavně s tím, že jsem nemluvila. Já jsem úplně jiná, já jsem taková upovídaná. Takže to byl velký herecký výkon. Jak tě zbalil, doktor Blažej? Tak doktor Blažej zbalil Inu, ale to se mi vůbec nelíbilo, jakým způsobem, že mě jako Andreu by takovýhle sebevědomý chlap nikdy nezbalil, hlavně proto, že nejdřív zbalil Alžbětu Čeňkovou a já jsem tam ho odmítla a já jsem na něj zbyla, že jo? Takže to bylo takový, to se mě jako Andry by velice dotklo, ale musím přiznat, že potom jsem jí chápala, že ho tak milovala a ona ho milovala i skoro až málem do své smrti. Zaplať pámu to přežila a stála za ním a to jsem si na té Ině velmi cenila. Podíváme se, jak to bylo. Vy mě vážně necháte odejít. Do temné noci, samotného. Opuštěného. Víte, že bych mohl upadnout do spáru nějaký povětrný ženštiny. A víte, že vaše povinnost je ochránit svého pana doktora od podobné morální katastrofy. Ade. Ade.
kouzlo osobnosti, to je prostě, to se nedá nahradit, to se nedá naučit ani. A tak je přirozené, že přišla třetí žena, mladá, krásná doktorka, kterou stvárnila Daniela Šinkorová, muzikálová herečka, zpěvačka. Pro tebe to byla vlastně první taková veliká role, tak mě by zajímalo, co ti proběhlo hlavou, když pravděpodobně režisér Hynek Bočan ti zavolal a nabídl tuhle tu velikou roli? Pomoc. Pomoc, to bylo první. To ano, to jsem začala křičet v té restauraci, kde mi to volali. A hned druhý bylo, že jsem se rozesmála hystericky, pardon, ale asi na 3 minuty. No a pak jsem teprve vypravila ze sebe to slovo, že ano, já se strašně těším, děkuji vám moc, že jste mi zavolali. Ano, já to budu hrát, ano. Pak přišly ale milostné scény. Jaké to bylo s takovýmhle svůdníkem, Don Juanem? Jak to probíhalo? Pikantnosti nějaký nám sděl. Já jsem měla strašnou trému, tak to se i očekávalo. Samozřejmě pan režisér, skvělý psycholog Hynek Bočan mi dal takovou šanci a řekl mi, ať si přinesu svoji oblíbenou hudbu na ty těžké natáčecí dny těch milostných scén, aby mě to trošku uvolnilo, aby mi to pomohlo se zbavit té počáteční trémy. A tak já jsem to teda splnila ten úkol velice ráda. Velice poctivě jsem si nahrála asi hodinovou nahrávku všech slavných oblíbených zpěvaček. A to byla dlouhá scéna, to bylo... no to, co říkám. Ano, poslouchali jsme to několikrát, ano. A jedna z těch písniček od Barbra Streisand, písnička The Nearness of You, Tvá blízkost, mi vlastně zněla v uších po dobu celého natáčení i potom, hodně dlouho potom. A stala se pro mě takovým osobním hudebním motivem všech těch milostných scén. No tak já tě teď o tu písničku poprosím, aby zněla v uších nám všem. It's not a pale moon that excites me, that thrills and delights me, oh no. It's just the nearness of you. Doktor primář Blažej, skvělý uznávaný lékař, velký svůdník. To je role, panečku. To se hraje samo, ne? Co? No, role to byla krásná, hlavně narůstala pořád. Prvních 13 dílů, dobře, to byl Blažej zlobil. Pak připsali 7 dílů, to se Blažej polepšil.
Oženil se. No a po 20 letech už je skoro hodnej. A jinak, co bych k tomu řekl, no tak ty takový pikantní věci, my musíme říct s Andreou, my jsme byli v Maďarsku a v Jugoslávii a tam jsme byli teda miláčci publika, protože oni tam dávají přednost romantický lásce. Všechno ostatně je jedno, hlavně hlav, když to je. Což u nás teda zase tak není. Romantická láska. No ne, tak to je, tak neposlouchej, no. No ten Blažej je v podstatě takový normální chlap. Ano, že ano. Já měl takovou manželku, pak si jednou jedinkrát rozvedl, měl druhou manželku, měl nějakou milenku potom na to a co, no. To je v životě plno. Takový příběh, horší osudy jsou. Je horší. Hodný člověk, odborník. Ano, správně, mi to pomůže, až půjdu na ulici, on není asi tak hrozný. A když se bavíme o těch osudových ženách, měli bychom také zmínit ty potomky, o těch byla taky řeč. No ano, tak to musím říct, že potomci se Blažejovi povedli. Je to kompliment maminkám, Blažejovým teda ženám, abych byl přesný. No, první manželství měl Arnošta a Veroniku samozřejmě. Já vím. Arnošt je potatínkový, jsem si všim. Je vynikající chirurg a taky se zamiloval do zdravotní sestry. Srdce, ano. Tak no, musím Veronika, respektive Táňa, je výborná právnička, takže no a pak máme z druhé manželství. No, Honzu. Honzu, Jana, který se taky povedl, skvěle vybrán, skvěle zahrán. A já na ně musím říct jedno, a to my teď musíme využít. My máme oba rádi jazz a muziku a on hraje famózně, já dělám, co můžu, tak jsme si řekli ještě více legrace, i když potom Vláškovi, nebo to teda je laťka vysoko, myslím, nevím, ale zkusíme to, co? No tak pojď. Co pak, pánové, předveďte se. No. Jo, tak no. No co, něco na rozehrání. No něco lehkého. Bugatti step. No to jsem hrál před maturitou, to je to nejlepší. Tak, takhle, no. Ta druhá část. Jo. No. A to je to tvoje. Jsem si pomalu. Tak. No, já už se to nepamatuju. Víš co, ještě jedno znám. Čekaj, jak to je? Tam je dobrá. To je výborné. Výborné. A já si vzpomínám, že jsem měl vždycky rád Rhapsody in Blue, Mondrian. Zkusíme. Začátek. Tam je výborná pasáž tohleto. Tam potom jenom dráždí. Hez, to se budu teprve učit, ale my máme připravenou jinou věc. Jmenuje se to, je to starý rectangle 20. let a jmenuje se to Dill Pickles Rec, neboli nakládaný kopr. Thank you.
Pánové, přeju vám krásné, dobré jitro. Jak jste strávili víkend? Výtečně. Já jsem si celou neděli četl Surgery a tam ten americký profesor Halberry nakopnul skupinu doktorů z Massachusetts za tu jejich metodu zavřeného hřebování fraktur stehenní kosti. Ale pánové, takovým způsobem. No, já myslím, že jste to četli, ne? Jan, já jsem si celou neděli četl Káju Maříku. Tak Pepíku, za tuhle roli jsi asi moc sympatií u diváků nevysloužil, co? Já si myslím, že v dějinách československé české televize, v dějinách nemocnice se prostě neobjevil nenáviděnější člověk, než byl Cvach. Já za to nemůžu. Já si ale na druhé straně myslím, že to je důkaz, jak velkým spisovatelem byl Jaroslav Dietl, když dokázal ukázat na člověka, který čte knížky zbytečně. Není mu to vůbec k ničemu. Ještě ke všemu je hajzl. Je bezcharakterní. A s tím já ale mám nic společného, jo. S touhle podobou, jo. Ale jednu věc musím říct, že někdy lidi dělají to, co neumějí a nevědí to, že to neumějí. Hlavně to neradi přiznávají. A to já právě si myslím, že Dietl řekl prostě, vyhybejte se takovým lidem obloukem, přejděte na druhou stranu ulice. Ale nový autor v pokračování si řekl, já bych mohl využít jedný, jediný jeho schopnosti, kterou má, a to je organizační vlastnost. Tu má. Opravdu ji prokázal. Dokonce ten nový autor ho obdařil i vlastností, že byl schopen přiznat svému úhlavnímu nepříteli to, že to neumí, a Pepičkovi Abrahamovi, tedy Blažejovi, který mu tolik ublížil, říká, já jsem věděl, že jste lepší doktor než já. Celý život jsem to věděl a dám vám ale jednu radu. Nebude vám to nic platný, protože já o životě a o lidech toho vím víc než vy. A ta rada ministerského úředníka je taková, všecko bude jinak. Taky to všechno bylo jinak, po tom, jak se dozvíme. Cvach je člověk, který je, byl, ale co je nejstrašnější, že bude. A bude ještě dlouho. Budou Cvachové ve všech oborech našeho života, nejen v oblasti zdravotnictví. Další nezapomenutelnou legendární postavou se stala vrchní sestra Huňková, později Pěnkavová, kterou fantastickým způsobem zahrála Iva Janžurová. Děkuju za lichotku. Já vždycky, když se začne mluvit o nemocnici se mnou, tedy když dělám jakýkoliv rozhovor, tak začínám a skoro vlastně i končí. To je moje základní replika, že já jsem tu roli nechtěla hrát. A pan režisér Dudek mi přinesl první díl nebo dva. Já jsem si to přečetla a řekla jsem jednoznačně a rázně ne. Tuhle roli, i když jste to vy, pane režisére, hrát nebudu, protože já už bych se nikdy nemohla spolehnout na jakékoliv naše zdravotnické zařízení, protože za stvární takovéhle ošklivé sestry by mě už nikdy spolehlivě neošetřili. Vždycky by mi špatně píchli injekci, nechali by mě čekat hodně dlouho na chodbě a ještě by mě pomluvili panu doktorovi a tak dále, protože se mi zdálo, že opravdu je to taková zlá, nepěkná ženská. A pan režisér říká, ne, počkejte, když já řeknu Jaroslavovi Dietlovi, že byste to hrála, tak on vám to určitě rozšíří. Já jsem říkala, no rozšíří to, ještě horší, přines mi další dva díly. Tam jako se zdálo, že to už nezasahuje tak úplně do těch nejhorších stránek zdravotních sester. No a zase jsem řekla, že ne. A on řekl, ještě vám přinesu další knihy. Přines je další asi tři díly v takový plátěný taštičce.
a řekl, vemte si to, a já jsem si chtěla vzít ty děla, on řekl, vemte si to i s tou taškou. Já se musím přiznat, že to byla první věc, která mě tak nějak dojala, že jsem odcházela s režisérovou taškou přečíst scénář. A druhá věc byla, že mě nabádal jeden kolega, že kdybych to takhle na potřetí už opravdu odmítla, že bych si už u Jaroslava Dudka asi v divadle neškrtla, a to mě velice vyděsilo, takže na poslední chvíli jsem řekla, jak já to tedy zahraju. Jo, takže strach mohl za to, že jste stvárnila sestru Hůňkovou a tak skvěle. A dokonce jedna scéna s doktorem Strossmayerem vyšla do historie vůbec, do historie televizní. Dodnes se traduje, mnozí si ji přeříkávají a my se na ní teď podíváme. Ten zlomený krček na devíce. Nemůže usnout a ona říká, že mu hučí v hlavě. No, vrej mě neučil. Až vám budou v 670 rovná zlomenou hnátu, tak vám bude taky hučet. Dali jste mu, co jsem říkal? No jistě, po operaci, pane doktore, dáváme vždycky Rolzin. Já jsem říkal, abyste tentokrát dali Eunalgit. No, ten jsme dali taky. Já neřekl taky, já řekl tentokrát. No jo, ale my dáváme vždycky Rolzin. Krucifix, Herrgott, ženská! Kdyby hloupost nadnášela, tak se tady budete vznášet jako holubička. Ale na vaší postavě je, myslím, dobře vidět, jak právě láska může změnit i seriálovou postavu, její charakter. Nejdříve taková akurátní, odměřená, nepříjemná ženská, jak jste sama říkala, posléze milující manželka, maminka, tchýně. No tak to je právě to, o čem jsem mluvila, že Jaroslav Dietl mi tu postavu tak krásně rozšířil a dal vlastně té mé zdravotní sestře, která začínala jako pravá ruka doktora Cvacha původně, tuhle tu postavičku, přived mi tam krásného mužského a přes lásku vlastně ona se změnila, nebo jenom z ní na povrch vypluly vlastnosti, které od ní nikdo nečekal. A já jsem vlastně potom byla hrozně ráda, že jsem tu roli hrála. Všem nám to přineslo mnoho popularity, ale mě to taky přineslo takové zadostiučinění, že i divákům dávám určitý příklad, že nikdy není všem dnům konec a že vždycky můžou v sobě ještě odkrývat něco lepšího a můžou se měnit k lepším. Cesty žen i cesty mužů i cesty dětí stejné jsou cesty slov a snů a rukou zatím sami směřují pro pár vteřin, v nichž je štěstí, všichni chtějí roky jít. Končí den, já na rozcestí, sama jsem a hledám klid. Jako ty
ztrácím dech. Ztrácím dech a hledám cestu, jež je pouze jediná. Nemyslím, že slovou láskou cesta nová začíná. Až tu správnou cestu najdu, mluvit o ní nemíním. Půjdu jím a budu mlčet, vedená svým svědomím. Nejen výrok o vznášející se holubičce se zapsal divákům do podvědomí, byly i další výroky. Mezi ně patří například slavné Strossmayerovo Vy krávo nebeská. A jak to vzniklo, že to vlastně původně ve scénáři vůbec nebylo? To nám musí říci osoba nejvýš povolaná, paní Dobijášová, alias Stella Zázvorková, figura úžasné, nekompromisní, zelinářky, velmi věrohodně zahrané. Tak jak to tenkrát bylo? No, v ateliéru se svítilo, připravoval se záběr. My jsme seděli tam v dekoraci, začali jsme trošku zkoušet. No a najednou Miloš se rozčilil a povídal, jak se tohle mohlo tak preciznímu člověku, jako je Dietl stát, že tady nenapsal pointu, jak je tohle to možné. A já povím, no počkej, o co ti jde? No, protože no nekončí přece, oni musí nějakým způsobem zarazit, urazit. No já ji přece nemůžu říct, vy náno pitomá, držte hubu. To přece nejde, to by nebylo hodno ani doktora Strossmayera, na to mi to vůbec neprošlo, že jo, a tak dále. No zkrátka, já jsem povídala, no a co budeme dělat? No musíme vymyslet něco nenapadnutelného, ale právě taky tak úderného, tak mi pomoct trošičku. Byla nadšená, že mě pozval do své geniální myslivny. Samozřejmě, jak jsem myslela strašně, no nic mě nenapadlo, ale to je jedno. Zkrátka, dobře, najednou bych řekl, já už to mám. Já ji řeknu, vy krávo nebeská. Kráva je veskrze pro člověka užitečný tvor a nebeská je nádherné slovo, že jo? No, ale v tu chvíli my jsme to neměli ani čas prodiskutovat, protože řekli, prosím, svítíme, začínáme, připravte se, klapka, jedem. Tak si k těm všem doktorovským zločinům, paní Dobijášová, který jste mi tady vyjmenovala, připište ještě jeden. A kerej? Urážku na cti. Vy krávo nebeská! Konec záběru, že ano. My jsme si mysleli, jak budeme chváleni. Ale ono nic. A naopak se stalo cosi strašného. Pan režisér stál před námi, upřel na nás ty zraky a povídá, to chcete, aby si všichni diváci mysleli, že si tady mezi sebou vyřizujete svoje osobní účty. Mně to bylo líto, víte, protože o nás vůbec nešlo. Já jsem na to ani nepomyslela. My jsme to dělali vlastně pro záchranu věci, že jo, pro dobrou věc. A tak jsem zablábolila. Pane režisére, prosím vás, vy se domníváte, že všichni diváci vědí, že my dva jsme byli manželé? No takováhle pitomost mu vzala úplně vítr z plachet, takže věděl, že je po diskusi, že ano, otočil se a ještě tak na mě hodil. To byste se divila, jo? Odešel, ale nechal to tam, takže to tam je a bude to tam. Jedny z nových postav, které se v nemocnici po 20 letech objevily, byla doktorka Máša, kterou hrála Naďa Konvalinková, a úplně normální psycholožka
Machovcová, kterou hrála moje spolužačka Bára Hrzánová. Nevím, na co narážíš. Ne, vůbec ne, říkám úplně normální psycholožka. Chci se vás zeptat, co pro vás znamenalo nabídka hrát v nemocnici, tedy stát se televizními legendami? A jak jste přijali tu nabídku a jestli jste dřív třeba tu nemocnici také sledovali? No tak já jsem byla poctěná, šťastná, že se najednou octnu mezi celou plejádou našich skvělých hráčů. A vlastně pan režisér Boča mě dvakrát v životě rozšířil herecké mantinely. Jednou to bylo, když mě z naivek převedl mezi lehké děvy. To bylo ve filmech o šéfe, kde jsem hrála kurvu Marcelku. A teď vlastně ze mě udělal doktorku, byť jen u rentgenu. A to ještě k tomu intrikánku a svůdnici. No. No a co ty, Váro? No já jsem byla též strašně potěšená, protože patřím ke skalním fandům Nemocnice na kraji města. Viděla jsem to vlastně, to jsem byla ještě malá holčička, promiňte kolegové, když šla ta první sada a pak jsem to viděla mockrát a mockrát a dokonce, když jsem byla v angažmá v divadle Na zábradlí, tak tam byl takový, vznikl takový fanklub a naše asistentka režie Darina Korandová, tak měla všechny kazety všech těch 20 dílů Nemocnice, vypůjčila byt, všichni něco uvařili, koupila se basa šampaňskýho a ráno jsme nastoupili všichni, měli jsme přezuvky, měli jsme sportovní oblečení a jeli jsme to durh. Jeli jsme durh těch 20 dílů, tak já neumím počítat, ale to je docela hodně hodin, že jo. Já jsem večer musela jít hrát do Řeznický, jsem měla taxíkem na Hello Dali. A tak jsem zpívala strašně rychle a rychle jsem chodila po tom jevišti, aby mi něco neuteklo. Tam měli pauzu, jo? Tam měli pauzu, tam čekali s tím šampaňským na mě. Tak jsem rychle říkala, přátelé, promiňte, já musím rychle zpátky. No a ráno za to kuropění, tak jsme bouchali poslední šampus na oslavu posledního dílu. A samozřejmě jsme u toho nelenili, kromě toho šampaňského. A tak jsme se dohodli, že uděláme takovou další nemocnici na kraji města. A začal souboj o role. A já jsem docela silná osobnost, tak konec jsem to rozdělovala já teda ty role. Jak jinak? Ve snu by mě nenapadlo, že by to dělal někdo jiný. Ale byla jsem poctivá, šla jsem podle Stanislavského a podle samozřejmě vizáže toho člověka. Takže jsme obsadili do těch hlavních postav, tak milovníka Blažeje a svůdníka měl hrát tehdy černovlasý, temperamentní, štíhlý Bohuš Klepl. Já jsem teda ale těžce vyloktovala Huňkovou sestru, tím pádem nedalo se svítit, ale holub musel hrát pinkavou, že jo, taky to fyziognomicky odpovídá. Ale myslím si, že nejlepší tah, který se mi povedl s tím obsazováním, tak to byla role charakterního primáře Sovy, do které jsem obsadila Oto Ševčíka. A měl to celý hrát v němčině, pochopitelně. Bohužel té realizaci z častových důvodů prostě nedošlo. A tohle jsem vyprávěla panu režisérovi Bočanovi, když mě nabídnul tu roli. A říkám, no, já vám to říkám dopředu, protože musíme natáčet rychle, protože já těch klapek moc neudejchám, abych se nezačala smát. Ale ještě teda dodám jednu věc, kromě takovýchhlech jako legrácek kolem toho, tak jsme odhalili takovou strašlivou věc v té nemocnici. A to si myslím, že je naprostá novinka pro diváky, protože tou nejnegativnější postavou v celém tom seriálu není doktor Cvach. A pozor, není. Něco se dozvíme, pozor. Ale pozor, někdo úplně jiný. A já začnu takhle ze široka. Všichni si jistě pamatujete na ten smutný okamžik, ten díl strašlivý, jak nám zemřel doktor Strossmayer. Celá republika plakala. A teď by mě zajímalo, jestli pak někdo ví, třeba tady paní doktorka, ano, co způsobilo tu jeho ischemickou chorobu srdeční? Tak přepracovanost, věk, problémy s dcerou. Stres? Stres. Stáří? Ne. Ne? Ne. Ne. A pozor. Ne, pozor, teď to přijde, teď se pekelně soustřeďte, protože byly to šachové čtvrtky, malá Oldřiška a velice líbezný pan primář Vrtiška. To je pan doktor Strossmayer. On by si s tebou moc rád zahrál. No zrovna já musím vždycky rád se začátečníkama. Tak začneme. Strossmayer už je nervózní. Primář Vrtiška velice spokojený. Lehký pot na čele.
ledový klid. Jestli chcete, aby ho nechala vyhrát, tak to řekněte rovnou. Já ho za 5 žvýkaček nechám vyhrát a je to. Jasná domluva. No, tak vidíš, jak jsme se krásně domluvili. 5 žvýkaček. Ale Oldřiška je neuplatitelná. Šach. Šach. A tady je mat. Ten byl, co? A je to jasný. Mám pocit, Báro, že tohle bylo přímo skandální odhalení. Kdyby tě slyšel pan Dietl, ten by ti dal. Mám pravdu, Magdaleno? Ne, ne, ne. Mně skutečně v tuto chvíli bylo strašně líto, že tady Jaroslav nesedí místo mě, protože ze všeho, co tady Barunka řekla, by se velmi radoval. On sám byl zžíravý ironik a on sám nemocnici čím víckrát se opakovala, tak ji považoval za velice dobrý objekt k parodii, k ironii. A hrozně mu vadilo, že vlastně se s váma minul v čase, protože kdyby o vás věděl, tak by to hrozně rád přijal. No a on se pořád nikdo k té parodii neměl a on jednou přišel domů a říkal, mám pocit, že mě tu službu nikdo neudělá, budu si to muset napsat sám. A protože byl muž činu, tak skutečně jednoho dne sednul a říkal, ty mi prosím tě napiš seznam písniček, který teď frčej a texty k tomu a refrény mi tam napiš. A pak to tak vzal a začal si to přepisovat, ty texty k obrazu svému. Pak takhle do té levé strany napsal děj, pak povolal Jaromíra Vaštu a říkal, no já myslím, že to by byl dobrý muzikálek, co říkáš? Špitále, špitále, na tebe myslím neustále od své promoci. Ať fraktura šipánek naražená, že zvládne naše vážek obnažená. Špitále, špitále, na tebe myslím neustále od své promoci. Další mladou herečkou, která zazářila v nemocnici po 20 letech, byla Gabriela Činová. Gabriela studuje v Bratislavě na Akademii muzických umění, hostuje v několika divadlech a také hraje v muzikálu Cikáni jdou do nebe. Pro vás to také byla, myslím, první velká televizní role. Tak se nám svěřte, jak jste s tím spokojená, se svým výsledkem, s tou vaší postavou a s kým se vám nejlépe hrálo, to by mě zajímalo. Všetci boli naozaj úžasní a fantastickí, ale ja som si hlavne zamilovala pani Anžurovú. Aj keď je to svokra, ale no, veľmi. Během vašeho pobytu v Praze ja som sa dozvedel, že ste slyšela nebo poznala jakousi hudební skupinu nebo soubor, že sa vám veľmi líbili. Volajú sa Gondolan Quartet. Možno keby sa mi tak dalo splniť také prianie, že by som ich rada ešte počula. Já vím, je mi to líto. K významným momentům seriálu Nemocnice patřily různé oslavy, promoce, svatby, životní jubilea. A jedno takové životní jubileum tady také oslavíme dnes večer. Pánové, konejte svou povinnost. Už se uklidně první. V letošním roce se totiž svých 80 dožívá snad nejslavnější český ortoped z Bratislavy, legendární primář Sova, pan Ladislav Chudík. Štěstí, pane primáři, hodně štěstí, zdraví. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne. Tu som si užil kedysi v 77. minulého storočia. A bolo to krásne a bolo toho dosť, takže ešte raz vďaka. No, ďakujem vám, ďakujem.